Ahoj, vítám vás zpátky na White Rabbit Channel u nového videa, který se jmenuje 90. V 90 vteřinách se dozvíte několik zajímavých tipů, které vám pomůžou v nejrůznějších situacích. No a dneska tu mám pro vás 5+1 tip pro operační systém iOS ve vašem iPhoneu anebo iPadu. Pokud jste někdy přemýšleli, jak snadno posouvat kurzor při psaní textu, tak je to velice snadný. Stačí podržet prst na mezerníku a pohnout s ním do strany a rázem můžete pohybovat vaším kurzorem, když píšete nějaký text. Je konec klikání doprostřed slova, takhle jednoduše posunete text kamkoliv potřebujete. Při nahrávání obrazovky ve funkci Screen Record bohužel většinou nejde nahrávat zvuk, to jde ale změnit. Stačí podržet prst na ikonce nahrávání obrazovky a rázem se vám odhalejí nové možnosti, včetně aktivace mikrofonu. Teď už snadno můžete nahrávat obrazovku a zároveň to doplnit nějakým komentářem. Pokud potřebujete z plochy přesunout víc aplikací najednou, tak se vám hodí tenhle tip. Stačí podržet prst na jedné aplikaci a jakmile ji máte vybranou, tak druhou rukou budete vybírat další a další aplikace. Tenhle ten chumel aplikací potom můžete jednoduše přesouvat mezi obrazovkama tam, kam potřebujete, hezky najednou. Když potřebujete pracovat s větším počtem fotek v galerii, tak stačí dát vybrat a potom kliknout na jednu fotku, přesunout prst do strany a jet nahoru nebo dolů. Rázem vybíráte velikánský balík fotek hezky najednou, aniž byste museli klikat na každou fotku zvlášť. Když podržíte prst na ikonce zeměkoule na klávesnici, tak se vám nabídnou další možnosti. Třeba zmenšit klávesnici na jednu nebo druhou stranu. Rázem je potom mnohem jednodušší psát jednou rukou. A bonusový tip, když potřebujete napsat nějakou interpunkci, tečku, čárku, otazník a podobně, nemusíte klikat na symbol 1, 2, 3 a potom na ten daný interpunkční symbol. Stačí dát prst na 1, 2, 3 a přejet s ním na pozici toho symbolu, který zrovna potřebujete. Wow, tak to byl teda fičák. 6 užitečných tipů pro iOS v 90 vteřinách. Napište mi do komentářů, který z těch typů jste třeba znali, který ne, a nebo jestli znáte ještě nějaký další, o který byste se chtěli podělit. Já vám každopádně děkuju za pozornost, doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál White Rabbit Channel na tlačítku tady dole pode mnou. Další videa jsou taky tady a tady, však už to znáte, běžte se tam podívat a já se těším na viděnou zase někdy příště. Tak ahoj!